Čapku. Zdar, zdar, čau, čau. Takže nám řekni, kolik ti je let. Ty jo, mám 28 járů, teďka vlastně táhnu na 29. A... Dobrý. Tak. Co děláš teda, nestuduješ už? Ne, ty jo. Jsem vlastně to, teďka jezdím s pizzou, jakože brigádka taková při vydělání. Kantina pizza, nejlepší pizza ve Znojmě. Reklama. Reklama. Jasně. Co to? Jsi hrozený Znojmák? Jo, rozhodně, jo. Rozhodně. Tak a mám tě tady, protože v první řadě jsme měli v prvním díle Phoenixem, začíná druhá řada malýho velkého Znojma a máme tu dalšího rapera znojemskýho. Že jo. Je. A tak nám řekni, od kolika začal dělat rap a proč? To bylo tak jako, že z začátku to byly grafity, jo, prostě, že jsem začal tak lítat po městě s borcama a pak jsem se seznámil na džemu na jednom vlastně s bráchem jakoby jednou co maloval, no a s ním jsme začali něco dávat jakoby dokupy, to byl 2-4 rok asi, 2004, mě bylo nějakých 19 let. Tak jsme si něco zesmolili, no první vystoupení v Gogu, tenkrát hrál nám DJ Opi a vlastně z Brna z naší věci, takže úplně hotovo, prostě šťastnej, tyjo. Jeden track, rozklepaný kolena, tyjo. No a pak vlastně jsme se nějak dali dokupy, jakože to byla taková druhá vlna hip-hopu ve Znojmě, no vlastně po Replíkovi, po Fanžím, co hrával. No a dali jsme dokupy vlastně města Splud, jo, vlastně já, Prokeš, DJ Kun, tak jsme fungovali nějakých, asi kolik to mohlo být, 4-5 let. A pak vlastně ještě byla jedna crew tady, to byl vlastně Záboj STK, ti se potom rozdělili a byl jenom Záboj a Božka. Tak vlastně jsme se dali, jakože jsme na ty Dukelsky byli nějak po kupě, na hospoda, tak se dal dohromady vlastně kolabo. Jedna pecka se udělala a díky tomu jsme se nějak rozhodli, že by to mohlo jakoby fungovat, tak jsme to zkusili a vlastně jsme valili takhle kolabo pak. A stýkáš se s klukama z města Spud z kolaba nebo? Jo, ale říkám, je to mým, každý máme svůj život, hlavně teďka. Už nevalil teda nikdo? Prokeš, co vím, tak mě psal, teďka dělá beaty, což je dobrý, protože to vždycky mu šlo jakoby hodně dobře. Záboj to stejný taky, ale jak říkám, má každý tu práci, už víš, že to sám. Jasně. Jak je to ve škole, jak je času plno, ale jak se jde do práce, už je to taky rozházený, no. Takže tak, no. Ale myslím, že kluci dělat budou, Božka má plno textu, to jsem četl, výborný, takže doufám, že to vydají kluci. Byla by to škoda. No to určitě. Určitě. A takže teď valíš solo. Jo, rozhodně. Začal jsi valit solo, jak dlouho? Hele, to bylo nějak, jak se vydalo kolobo, to bylo myslím 2010, ta deska jak vyšla. Tak potom jsme jakoby si říkali, jaký druhý matroš na to, jakoby na to další album. A jakož jsem měl doma plno textů, který tam jakoby nesedli, že byli jaký osobnější, tak jsem řekl, že škoda to vyhodit, jo, právě. Tak jsem si řekl, že bych mohl udělat solo. To byl ten první impuls. Přesně tak, no. Tak jsem nahrál vlastně tenkrát to Řekni mít, vlastně tu politickou takovou pecku. A tak jsem zjistil, že by to jako mohlo jít. Začalo mě bavit vystupovat jakoby samotného, že to je zase něco jiného, jakoby. Jasně. Tak jsem si řekl, že prostě se do toho vrhnu, no, že to udělám po svým, jakože si tam můžeš ty beaty vybrat podle sebe, že nejsi jakoby na někoho vázaný, jo? Že prostě zkusit si to, jak to člověk dokáže sám. Takže skupit. Rok, dva roky sám, dva roky, jo. To jsi aj spolupracoval s nějakýma muzikantama, nebo muzikantem ze Znojma? Jasně, vlastně s Michalem Pikalem, no, můj spolubydlící, tak vlastně to, on je folkový zpěvák, no a vlastně já jsem folk nikdy neposlouchal, prostě, ale jak jsem začal s ním bydlet, tak jsem tu nějak přišel na klub, že třeba přes toho kluse, vždycky jsem si myslel, že to je nějaký vole, zaláskovaný bolecký tarot, ale prostě to má, je to hluboký třeba nějaký hip-hopový texty, jakoby, myslím, že nezáleží na hudbě, ale fakt co v tom textu je. Tak jsem si řekl, že bych to chtěl jakoby, s ním zkusit spojit, no a vždycky jsme jamovali doma, víš co, a vlastně vznikla z toho pecka, no, takže a chytlo se to, lidmu se celkem líbilo, tak teďka takže budete ještě spolupracovat? A bude cero, pět pecek, vlastně takový EPčko jenom, no, už máme 4. A vyšel ti první klip nedávno. Tak. Něco k němu, proč takovej klip zrovna? Jasný. Jaký nápad nebo co? Všichni mají o chlastu, o drogách to a ty najednou. Jo, taky je to tam zakombinovaný, ale úplně jinak, že tím chceš říct něco jiného. Proč? No je to proto, že nevím, byl jsem tenkrát jakoby u kamošky v jedný, zdravím, má bych teda. A byl jsem tam a ona vlastně jakoby hlídala jedný svůj jakoby známý dítě. No a pak jsem se dozvěděl, že ta holka fetuje, že dělá prostitutku a že tu holku si tam vždycky odkládá třeba jakoby, že to má být na 2 hodiny a vždycky jsou z toho třeba 3 dny a navíc ještě kolikrát vedla do školy, jo, máti se tam vyukázal. No a byl jsem tam a ona zrovna donesla nějaké věci, holka už se zvedala, že už půjde a ona, no počkej, půjdeš tady s tetou vypadat do školy, no, tak ta holka prostě úplně takhle zaražená, tak jsem z toho byl takový zvrklý, došel jsem doma, fakt na jeden zátah jsem to napsal, hnedka prostě, okamžitě. A spíše to takový, jakoby,
Ono to působí na někoho drsně, někdo mi říkal, že to je takový, jakoby, no někdo zase, že to je pro holky, někdo zase, že to je taky až moc ostrý, ale pro mě je to prostě pecka, že chci jakoby někoho pozbudit tím, protože vím, že plno děcek takový život má, jo, takže prostě, aby se nevzdávali, tyjo, že prostě to neznamená konec života. Jo, prostě. A to bylo aj, že prostě hned k téhle písnice chtěl první klip, nechtěl zkýný třeba, nerozmýšlel se s mezi vícema, skladbama. Ale ani ne, vlastně, tady to, to bylo takový, jakoby fakt, tutovka, ještě jsem si vlastně potom záněl sem beat a to až mi poslal ten ODD, co vlastně dělal i Phoenixovi beaty, tak jsem věděl, že prostě tohle musí první ven, vlajkovka taková. Jasně. Jak to chci dělat, že to má být trošku jakoby rap, co ti něco dá a nejenom prostě, protože o tom vlastně, jak říkáš, zpívá každý a neříkám, že nikdy do toho nezabrouzím, jako jasně. Nevím, jo, ale no, není to cíl. Četl jsem tam názory na YouTube a všichni tě tam jakoby vychválili, že to není to, co dělají ostatní. Mm-hmm. Jak to vnímáš takový, vlastně každý má každý umí kritiku a když tě takhle někdo vychválí, dalo ti to impuls, jo, budu to dělat, nebo jo, tak se mi jedna pecka povedla a jako co říkáš na ty názory, že se to lidem začalo líbit, když říkáš, že ten text je takovej ne všední prostě. Jasně, že jsem rád, že prostě jsem se zatím stál a že jsem se nenechal jakoby stáhnout tím, co letí. Že jsem neudělal prostě věc, který vím, že by to byla party prostě, ale že jsem fakt dal něco, za čím jsem si stál a prostě jsem řekl buď ale. A samozřejmě jsem rád, protože mě lidi píšou, že jim to prostě pomohlo, někdo třeba má problém s nějakýma drogama, tak mě řekl, že třeba mu to dalo nějakou sílu, takže to je pro mě úplně nejvíc tady tohle. To je jak na koncertě znáš to, když máš lidí podpora. Je to prostě, dalo ti to něco, kvůli komu jsi to aj dělal. Rozhodně, rozhodně. A jak probíhalo natáčení s malou holčičkou? Hej, super, ona úplně poprvé se styděla, to bylo úplně, že nechtěla ani jít vlastně, čau čau, ale zdravím rádi, aspoň. A že to, že se styděla a prostě se mi líbilo, že na to další natáčení prej už. A když zase budeme točit, jo. Takže že natěšená, jasně, jasně. Opět bylo dobrý, že vlastně jsem musela jako by měla být smutná, jo? A to bylo nejtěžší. Prej. A už se můžu smát, víš, takže dáme ještě víc, než toho chvíli. Chudák, no. Takže tak, no. Ale dala to výborně, šikulka, rozhodně. Co plánuješ do druhého klipu? Do druhého rozhodně teďka první, co vyleze, si myslím, tak to stínem s tím Marťasem Phoenixem, máme vlastně pecku, každý z nás, je to takový etap, jakoby ty životní, ty rapový, co jsem z toho pochopil, mě vlastně napsal, že si myslím, že se mu do toho hodím. A úplně to poslal, viděl jsem výborná pecka, výborný track prostě. Takže zdravíme Phoenixe. Rozhodně, čau čau, teď jsme to dávali vlastně v pátek, teďka poprvé v Gohu spolu společně, co vím podle ohlasů, jak líbilo se, takže. Jasne. Bude to točit z Danny Pejchal vlastně, co dělal i nám klipy. Známý jméno už tady. Rozhodně, rozhodně. Takže jo, takže druhý klip s Phoenixem, kdy už se na něj můžeme těšit? Až bude pěkně, můžeme točit, chtěli jsme tenhle víkend, ale počasí jenom trošku sabotuje. To si ještě počkáme dva roky. Dáme to exteriér, jaký interiér. Říkal, že EPčko chystáš, to s tím Michalem, no. A to bude celý, jako v každý petce bude s tebou, nebo? Jasně, jasně, jo? Jasně, právě, no. Protože chtěl jsem jakoby udělat trošku něco nevšedního, hlavně jsem nechci řet jenom hip-hopu prostě, víš, že prostě od jakživa jsem poslouchal dřív metal třeba, jo, to byl začátek úplně. A tak prostě mám těm kytarám ke všemu blízko, tak to chci prostě zakombinovat, prostě aby to bylo, nevím, prostě nemá rád škatulkování, prostě hudba, hudba, nic jiného, prostě. Kromě EPčka plánuješ něco do konce roku? Oh, stopro, hele, rozhodně dva klipy ještě, to budou jakoby s tím Michalem, máme jeden, to už vlastně pecka je nahraná, takže taky nahrát klip, což si myslím, že všechno je otázka třeba dvou měsíců, ať fakt nevím, že to na keši znáš, to sám nebudou keše. Taky a C-tko bych chtěl být a každopádně dokonce prázdnin jakoby svoje, protože věci na to mám, beaty vlastně taky, udělá mi to borec ze Slovenska, jeden beaty, ne, takže 2M produkce, výborný chalem, 18 let, prostě talent, jo. Takže na to se těším, že prostě on bude mít většinu produkce, pak samozřejmě kluci s Kolabatem budou mít produkci. Takže pokud jsem to spočítal do konce roku dva klipy, IPčko a C do svoje, to je docela nabitý, ne? Jo, ale naštěstí ty věci jsou fakt napsané, že to čeká. Jo, jakože... Jasně, jasně, takže to bylo peníze. Hned a čekat na peníze, vydělat a... Jasně. Kde vystupuješ? Říkal v Gogu teď s Phoenixem, jezdíš hodně koncertů nebo míň teď, když... Teďka míň, teď jsem si řekl, že to nechám, že až to vydám prostě, tak potom to trošku se jako s tím začnu zabývat. Jako hodně s tím pomáhá třeba Estek. Je ten výborný jako v tomhle, v tom prostě ty jeho schopnosti organizační. Díky němu jsem si vlastně třeba minulý rok hodně zahrál venku, jako fakt mimo furt. Někdy to bylo třeba o všech lidech, jo, víš, jak to je, někdy přijedeš a... někdy je to lepší jak masa lidí, když jasně, je tam pět lidí, že jasně, jo? Jasně, dokážu udělat bordel, jo, jsem mi dolím, jsou to zkušenosti, jo, prostě to... Za všechno jsem rád, projeli jsme republiku slušně minulý. Jo, takže... to jsem se chtěl zeptat, jestli mimo Znojmo i hodně, někde, hodně. Minulý rok, tyjo, to bylo přes jesení tý Český Budějký tábor, já nevím, prostě Otrokovice vlastně, jo, výborný, jo. A nějaký větší festivaly nebo klubová scéna? Hele, nic velkého za sebou pořádně nemám, největší snad, co bylo, tak bylo tady vězně, jsme hrali na
tom Rytmusovi, to fakt byla pecka, jako to jsem si prostě, to bylo to téčkový pup, vše, to pódium, jak můžeš mezi ty lidi, a opět říkám, tam musím na ten konec, já neodvážil jsem se, prostě to je takový respekt tomu, nevím. Takže jsi na koncertách nervózní? Trošku, jo, většinou předtím, jo, jak řekneš první slovo, povede se OK, jo, ale někdy tam takový ten ještě, nevím, no, ještě to není ono, ale teď má zkušenost, má, no, všechno. Co faninky? Pro faninky jsi zadaný. Nezadaný. Takže seznámka nová. Ne, nevím, třeba to nějak přijde. Ne, dobře. Kde tě najdem? Najdou diváci? Máš svoje stránky? Jo, jo, určitě, na Facebooku Georg Čap, jo, my Georg to za up. Tam pak vlastně na Benzónu, ale jak říkáte, furt ten je mrtvej, ten Benzón už trošku na ten hýbop. Jak jsme že... říkali s Phoenixem, pro Punchmaker. Jo, jestli, jo, to je pravda, ještě lepší. A pak ještě jako na tom Soundcloud, jo, tam to mám taky Georg Čap, prostě všude stejný jméno, Georg Čap to je. Čapek, a, prostě. Tak, a je na YouTube. Jako mě Čap. Jasný. Super, no. A YouTube jakoby odběr klasika, tam jsou teda jenom zatím věci, takže tam není na co koukat, jo. Ale věřu to, že to přibude, jo, takže tak. Ať vidou klipy, CDA, IPčka. Děkuju, jasně. Zdravíme všechny, koho zmínil. Zdravím všechny z mojeho velkého Znojma, co to pozoruju a díky tobě hlavně, že to děláš, protože si myslím, že Znojmo se zvedá tady tím, takže rozhodně díky tobě, ale za tohle z toho, protože málo kdo... za co. Nekritizuj to moderátory, zkuste to zkusit sami. A nebo být hosti, to je možná no. Kolikrát horší než moderátor. Já pokud se všechny nechty, jo. Dík, čus. Čau, ahoj. Za mnou, démoni pod postelí mě chtějí stáhnout s sebou dolů a já nechci dolů, nechci nic víc, nic víc, nic víc. Pojď už domů, no tak pojď už za mnou, démoni pod postelí mě chtějí stáhnout s sebou dolů a já nechci dolů, nechci nic víc, ať se vrátíš ke mně domů. Sama nebo s někým matka nikde, otec mrtvej nebo žije jiný příběh, nikdo neví, z ruky do ruky jak export, bejt chvíli tam, kde je láska a tepo.